Dobrý den. Velice rád bych vás informoval o jednom speciálu dvoudenním, který se týká zdraví a jmenuje se Ultrakurs. Je to klasický kurz, který patří k nejpopulárnějším kurzům našeho vzdělávacího systému. Na Ultrakurzu se naučíte spoustu pokročilých technik, které navazují na základní kurz, a to jsou techniky týkající se zdraví. Přes tyto techniky můžete pomoct sobě, nebo můžete pomoct někomu blízkému. Velice například populární je technika programované vody, kde lidé programují vodu a používají tu vodu jako předepsaný lék a pijí v konkrétní době a pomáhají tím sobě, nebo někdy nabízejí tu vodu na pomoc svému nejbližšímu. Na Ultrakurzu se naučíte techniky, jako jsou vesmírná forma, kde prakticky máte tolik lidí, kterým byste chtěli pomoct, ale nemáte čas na to zabývat se každým přes klasické techniky zrcadla mysli, a tak máte možnost dát, jak se říká, do té vesmírné formy všechny milované a blízké osoby, kterým byste chtěli pomoct v oblasti zdraví. Na Ultrakurzu se naučíte speciální techniku, která se jmenuje technika 3 obrazů, a v tom druhém obraze se dává ten prostředek, který přináší to zlepšení zdraví. Naučíte se speciálně použít ideálního času a programování v ideálním čase, že se zbudíte v noci a programujete své zdraví. Na Ultrakurzu se naučíte 2 techniky, které vysoce angažují vaši fyzickou aktivitu spojenou s mentální, a to jsou takzvaná speciální a standardní léčivá technika. To jsou techniky, které absolventi používají na pomoc nejbližšíma, a naučíte se taky i techniku, která se jmenuje rychlé vibrace rukou. Jenom jsem pojmenoval několik technik z toho programu, co je podstatný. Vysoce praktický kurz, zaměřen na zdraví, na něco, na čem vám všem záleží, velice pokročilý, půjdete dál, naučíte se nové pokročilé techniky. Techniky jsou aplikativní ihned a my věříme, že i vy budete jeden z velkých příznivců toho Ultrakurzu a budete ho používat pravidelně a budete z toho nadšení. Rezervujte si místo co nejdřív a my se na vás velice těšíme.